A nevím, nevím, ty vole, no. Jakože si pro to pěkný peníze, ale občas tam jsou takový čuráci, to je neskutečný. Protože já hledám manažera do mýho gymu. Nezajímalo by tě to spíš? Ty vole, dobrá rána, kurva. Ale já myslím, že by si v gymu mohl být vyhazovače tady, vole, Kaskabela. Kaskabela tam bude hvězda večera. Na mě by nebyly dobrý sázky, protože všichni vydávali na mě a neměl bys kurz. Musím nemyslet, vole, jako business. Kurva, jsem mi pozval ten nos, ty vole. No, dobrá rána, kurva, každopádně. No ale já jsem myslel původně, že to byl jakoby sen, vole, v mý, vole, zmalovaný palici, vole, ve sprchovém kautě, jakoby, dneska ráno. Takhle to je. Ale teď to opravdu nabízel, kurva, ale já. No, nabízel. Já jsem nad tím přemýšlel, ale jako, myslel jsem jako, že jsem teď nad tím přemýšlel, že jsem střízlivý, ne, když jsem byl předtím, vole, podle, kurva, další. No prdele.